Krajské volby v Pardubickém kraji vyhrálo ANO. Hejtmanem zůstává Martin Netolický z 3PK. Více jak 134 tisíc korun putuje z Letohradu do základní školy v České Vsi, zničené povodní. Fotbalisté Jiskry Ústí nad Orlicí v utkání s Mladou Boleslaví B tahali za kratší konec. Pátek 20. a v sobotu 21. září se otevřely volební místnosti pro volby do zastupitelstev krajů. V České Třebové se k urnám dostavilo 35% voličů. Nejvíc hlasů získalo 3PK pro prosperující Pardubický kraj, druhé skončilo ANO a třetí koalice pro Pardubický kraj. Jako jediný českotřebovák do krajského zastupitelstva zasedne Martin Netolický za 3PK. Chodíme pravidelně ke všem volbám, takže taková povinnost. To jsou volby, které vlastně rozhodují, co se děje u nás v regionu, tak si myslím, že to jsou jedny z nejdůležitějších. Není dobrý takové věci podceňovat, protože jde nakonec o nás o všechny. Když jsou volby, tak vždycky jdu. V Ústí nad Orlicí odvolilo 34% oprávněných voličů. Pořadí stran kopírovalo Českou Třebovou. Ústí nad Orlicí bude mít v krajském zastupitelstvu také jednoho zástupce, doktora Josefa Hájka za 3PK. Já chodím po každý, to tak nemůžu nechat přece, teď to nejde jinak. Je to občanská povinnost, základ demokracie, volby. Musíme volit, bez hlasu to nejde. Jako kdo nedá hlas, tak se prostě nic nezmění, že? Nic se neudělá. Je to náš kraj, je potřeba rozhodovat, kdo tomu bude velet. Jsem ráda, že můžeme chodit volit a můžeme se podílet vlastně na tom, jak to tady u nás bude vypadat v kraji, v republice. Stejné výsledky hlásí také Letohrad, kde k urnám dorazilo 44% voličů. V krajském zastupitelstvu dál pokračuje za 3PK starosta města Letohrad a senátor Petr Fiala. V Lanškrouni, kde byla 32% volební účast, zvítězilo ANO před 3PK a koalici ODS a TOP 09. Do krajského zastupitelstva se dostali dva kandidáti. Starosta města Radim Vetchý za 3PK a místostarosta Oldřich Strnad za ANO. V Žamberku, kde odvolilo 36% voličů, nejvíc hlasů získalo 3PK. Druhé skončilo ANO a třetí ODS a TOP 09. Město bude v krajském zastupitelstvu reprezentovat starosta Jiří Mencák za 3PK a za ANO bývalý starosta Oldřich Jedlička. V Pardubickém kraji se nejlépe vedlo hnutí ANO se ziskem 15 mandátů. Druhé z 11 mandáty skončilo 3PK. 6 mandátů má koalice pro Pardubický kraj a 5 koalice ODS a TOP 09. Koalice stačilo a starostové nezávislí mají po 3, SPD, Trikolora a Pro má 2. Výsledkem voleb je nová koalice. Tvořit jí má ANO, 3PK, koalice pro Pardubický kraj a koalice ODS a TOP 09. Hejtmanem má zůstat Martin Netolický za 3PK. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou hodinu má k vám zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte nás a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Letohradské Václavské náměstí opět po roce zaplnili účastníci 15. ročníku sportovně charitativní akce Běháme pro. Hned v úvodu oko příchozích potěšila místní taneční škola Ivety Romanové. Roli startéra si letos vzal za své místostarosta města Jiří Chalupník. Podle dřívějších plánů se tato událost měla konat ve čtvrtek 12. září. Kvůli počasí to organizátoři, což je Spartak Letohrad, odložili o týden, což udělali určitě dobře, protože minulý týden, jak všichni víme, pršelo. Trasy jsou připraveny už asi zhruba 6 let, takže my máme vlastně trasy pořád stejné. Máme trasu 3 kilometrovou, máme trasu 4 kilometrovou a 5,5 kilometrovou. Zatímco někteří běželi, další si vybraný úsek prošli pěšky. Máme maminky s kočárkama a ty můžou ještě využít dva okruhy, které jsou přímo v zámeckém parku, kde je 300 a 500 metrový okruh. Akce se nakonec zúčastnilo 333 malých i velkých účastníků. Původně se mělo běžet pro místní základní školu Komenského. Byl to částečně nápad náš a částečně nebo hlavně paní ředitelky ze základní školy Komenského, která se pro letošní rok vzdala výtěžku, aby jsme našli někoho, kdo to bude potřebovat víc. Já se pro základní školu Česká Ves u Jeseníku,
která byla vyplavená. Jak jsem koukal na nějaké video, tak tam měli 2 metry vody, která se jim hrnula chodbou do tělocvičiny, zničilo jim to zahradu, hřiště. Lidé mohli přispívat do některé z kasiček. Stáhli jsme z internetu i jejich QR kód jako dar té škole, aby tady lidé, kteří třeba neběží nebo nechtějí nám přispívat tímto způsobem, tak aby měli tu možnost. Na pomoc základní škole v České Vsi se díky štědrým účastníkům akce Běháme pro povedlo vybrat rekordních 64 121 korun. Rada města tuto částku rozšířila o dalších 70 tisíc. Městská knihovna v Ústí nad Orlicí před pár dny ožila exkluzivní hvězdnou nocí, kterou si užívali úspěšní účastníci letní prázdninové hry. Udílíme vavřince naši knihovní cenu, kterou jsme vytvořili. Jsou nominované právě filmy v různých kategoriích, stejně jako Oscaři, ale je to naše cena. Vavřince na základě hlasování za pomocí mobilního telefonu se udělovali za nejlepší kostým, hudbu, scénář, filmové triky, film, ženský a mužský herecký výkon. Leo Castello, prosím. Tak, pardon. Leo Castello přebírá cenu. Na hvězdnou noc se dostali pouze vybraní hosté, kteří získali VIP vstupenku. Podmínkou byla účast na hře, která probíhala o prázdninách. Zaměřena byla na sfilmované knihy. Každý týden jsme představili jeden film, který má i knižní předlohu. Chtěli jsme vlastně ostatní, nebo ty účastníky, dostat k těm předlohám, aby zjistili, že i knihy jsou fajn a že když se jim líbí film, takže stojí za to si knihu přečíst. Hra, která byla určena pro čtenáře starší 12 let, vznikla díky spolupráci dětského oddělení knihovny a čtenářského klubu Za bůkem. Skládala se z 9 úkolů rozdělených do stejného počtu týdnů. Já jsem je taky pomáhala vytvářet a za mě to bylo velmi dobrý, jak jsme to společně zpracovali. A bylo to i pro lidi, co nemusí číst ty knížky, stačilo znát jenom nějaký báze prostě, jakoby co se tam děje. Hvězdná noc prověřila držitele VIP vstupenky po všech stránkách. A aby si zlepšili vlastně svoji aprobaci, tak můžou navštívit naše kurzy, mezi které patří herectví, střih, filmové efekty. Oblíbené byly kurzy herectví, na programu byla pantomima. Sledující museli uhodnout, z jakého filmu ukázka pochází. Docela mě bavilo tady ty scénky, no. A ne, to mě bavilo asi nejvíc, protože to bylo docela takový jako srandovní. Není divu, že ryze dámský kolektiv zaujala práce s kostýmy a následné natáčení trikových videí. Je tady velká zábava. A no, prostě tady je velká zábava. A o to šlo především. V Městském muzeu v České Třebové bylo opět plno. Vernisáž otevřela výstavu s názvem Tóny barev, barvy tónů. Je poctou dvěma osobnostem. Osobnosti Františka Bělského, malíře a pedagoga, a také jeho synovi Vratislavu Bělskému, který byl varhaníkem, hudebním teoretikem a také pedagogem. František Bělský byl bytostný malíř. To znamená, že on se tak nevyjadřoval ani čárou, jako prostě barvou. A ty jeho barvy byly takové jako silné, statné, velmi kultivované, odpovídaly realitě. Vernisáž návštěvou poctil autorů vnuk Áťa s manželkou Janou. O hudební doprovod se postarala Rita Smoláková z místní základní umělecké školy. František Bělský byl s Českou Třebovou spjat od roku 1923. Zaměstnání našel na místní reálce, kde pracoval jako profesor kreslení. Svůj život tady zaplnil nejenom tou pedagogickou prací, ale věnoval se i své tvorbě a tak z jeho ruky známe celou řadu obrazů, které tady potom mohou návštěvníci obdivovat. Když začal tvořit, věnoval se hlavně portrétům. Obraz s názvem Maruška zachycuje 9letou dívku. Dnes 92letá Marie vzpomíná na doby, kdy byla Bělskému modelkou oděnou v lidovém kroji. Maminka ho vyšívala. Tenkrát se jezdilo do Prahy, do zádruhy a tam se prodávaly všechny možné ty kroje, že jo? A tak maminka celý ten kroj vyšívala sama. František Bělský maloval celou řadu žánrů. Nejúspěšnější byl v zachycování žánrových výjevů s polními pracemi.
Je zajímavé, on se narodil v Kosmonosích, on nebyl ze selského prostředí, ale tohle mu nějakým způsobem muselo být vlastní. Jeho obrazy byly oslavou člověka pracujícího se zemí. On v těch obrazech umí vyjádřit úplně takové to statné vedro srpna, když jsou žně, takovou tíhu té práce rolnické, ale i takovou odevzdanost a takovou obětavost, bych řekla, těch domácích zvířátek. Pokud byste se rádi o tvorbě Františka Bělského dozvěděli více, vězte, že ve čtvrtek 26. září proběhne komentovaná prohlídka výstavy. S kolegyní Ludmilou Kesogruberovou se projdeme výstavou a zastavíme se u jednotlivých obrazů, protože rozhodně mají svoje kouzlo a některé mají i příběh, který bychom chtěli sdělit. Z té výročí narození Bělského syna Vratislava a rodáka z České Třebové připomene koncert v kostele svatého Jakuba Většího. Na ten se můžete těšit v sobotu 5. října. Soupeřem domácí Jiskry v bílo-černém bylo tentokrát béčkové mužstvo z Mladé Boleslavy. Prvního gólu zápasu se 320 diváků dočkalo už ve třetí minutě. Nejdříve střelu hostujícího Gregora domácí brankář vyrazil. Balónu se zmocnil hostující Vlček, přihrál spoluhráči Filovi, který byl přesný. Tak samozřejmě to mužstvo to poznamená, když dostanete takhle rychlej gól, tak jako s každým mužstvem to zamává, i s náma to zamávalo. Nám se ten vstup do toho zápasu povedl už po několikáty, tentokrát se nám to povedlo de facto vyjádřit i gólově. Výsledkem spolupráce domácího Hofmana a Táborského v 6. minutě byl zásah brankáře hostů. Ten měl práci i o 12 minut později. Ve 23. minutě kapitán hostů Rulc centroval hlavičku spoluhráči Vlčkovi a byl z toho další gól v síti domácích. Golman vyběh do prázdna, balon míč netrefil, takže strašně jakoby laciná branka a to soupeře prostě posadilo na koně a nás to poslalo ještě níž. Důležitý myslím, že bylo spíš to, že jsme potom dokázali střelit tu druhou branku. Ta byla i šťastná svým způsobem, protože tam došlo k nějaký prostě, řekl bych, chybě golmana. Do druhého poločasu vstupovala mužstva ze stavu 0-2 pro hosty. Utkání mohla sledovat také posádka horkovzdušného balónu, které se nabídl pohled z ptačí perspektivy. Ve 49. minutě po rohu domácího Součka Hrnčíř přestřelil. Poslední jmenovaný byl o 2 minuty později faulován. Zákrok sudí ohodnotil pokutovým kopem, který Souček neproměnil. Jak se říká, penalta se dá vždycky nám blbě kopnout, nebo prostě z toho padne gól, tak prostě dneska byla ta první renta, prostě on za to se rozhodl, že to kopne na tuhle tu stranu, golman to vystihnul. Přežili jsme nakonec i penaltu, takže musím vyzdvihnout výkon brankaře Kořána, který opravdu to mužstvo dneska podržel. Ani z Momra je před bránou hostů, který v 70. minutě zahájil domácí Stránský, Jiskra gól nevytěžila. V druhém poločase samozřejmě hlavně to nasazení, pohyb a ten důraz se zvětšil, z toho pramenily i nějaké jakoby šance, které jsme si vytvořili. O 9 minut později se o útok pokusili také hosté. Odraženou střelu od domácího brankáře zastavilo břevno. Nám tam trošku, řekl bych, nepřálo štěstí, protože jednou jsme tam trefili vlastně toho posledního bránícího hráče do paty a jednou z toho bylo břevno. Jiskra nakonec podlehla Mladé Boleslavi B 0-2. Další domácí zápasy v rámci třetí české fotbalové ligy skupiny B čeká v sobotu 5. října, kdy se proti ní postaví mužstvo z Ústí nad Labem.